Most v Bubenské ulici, který je od konce října z bezpečnostních důvodů zavřený, prošel zatěžovací zkouškou. Ta prokázala, že se na most budou moci vrátit osobní vozidla do 3,5 tuny, ovšem pouze v omezeném režimu. Teď bude probíhat další diagnostika, ale znamená to, že vlastně teď, v jakém je stavu, tak se tam může vrátit automobilová doprava bez toho, aniž by byl podepřen. A aby se tam vrátila tramvajová doprava, tak potřebujeme ho podepřít. Podepření mostu bude probíhat v lednu příštího roku. Osobní automobily se na most ještě do konce roku dostanou v jednom jízdním pruhu. Ten bude po celou dobu důkladně monitorován. Doporučili jsme uvolnění pro dopravu osobní v jednom pruhu uprostřed toho mostu. To znamená tak, aby to šlo přímo na tou hlavní nosnou konstrukcí. Doporučili jsme, aby předtím, než dojde k zprovoznění té poslední linky 14 městské hromadné dopravy, tak aby most byl podepřen, aby se uvolnil jízdní profil pro tu tramvaj a zároveň, aby se vytvořil prostor pro to, aby mohla být dokončena diagnostika toho mostu. Most bude provizorně podepřen na nejvýš několik let. Vedení Prahy už teď avizovalo, že finančně výhodnější bude most strhnout a křižovatku znovu navrhnout. Definitivní rozhodnutí ale ještě nepadlo. To podepření umožní právě tu debatu a já budu rád součástí, protože cílem je funkční řešení nejenom dopravy, ale celého toho území, kde vlastně vznikne nová čtvrť. Řešení celé křižovatky musí počítat s opravami Hlávkova mostu. S těmi chce Praha začít v roce 2020. Nejdříve bylo totiž nutné dokončit nový kolektor pro inženýrské sítě, který bude v těchto dnech předán městu. Jan Varga, Televize Praha.